Nazdar šefiku. Tak, tady teďka bydlíme. To je vlastně náš hotelový pokoj. No, dneska jsme toho moc nedělali, jsme se vlastně přesunuli z letiště do hotelu, ale i tak nám to zabralo docela dost času. No, dál ti dám nějaký krátký videa, co jsem dneska natočil, ale moc toho není. Měj se hezky v Čechách a pozdravuj všechny. Čau, čau. Dostali jsme tady takovýhle sladkosti, tradiční, japonský. Jsou moc dobrý.